S výrobou koňaku začal v Tbilisi v roce 1884 David Saradišvili, který načerpal inspiraci na studiích ve Francii. Poté, co byla firma v 90. letech po rozpadu Sovětského svazu zprivatizována, pojmenoval ji nový majitel právě po jejím zakladateli. Od rozpadu Sovětského svazu se změnilo úplně všechno. Podnik byl zprivatizovaný, má jiné jméno. Změnily se i lahve, i etikety. Výroba koňaku prošla v Gruzii 3 velkými krizemi. V roce 1914 ji způsobila prohibice, podruhé byla přerušena za druhé světové války, jen zázrakem se podařilo uchránit zásoby před armádou. Třetí ránu zasadili prosperující společnosti rozpad Sovětského svazu a následné občanské války. Pracovníci tehdy hájili vzácné zásoby koňaku se zbraní v ruce. Nový majitel Elguja Bubutejšvili začínal před 4 lety prakticky od nuly. Ze začátku se rozpadl veškerý náš trh. V posledních letech jsme opět navázali kontakty s Ruskem, Ukrajinou i Kazachstánem. Snad se nám podaří vrátit se na trhy, které jsme zásobovali před rozpadem Sovětského svazu. Chystáme se dokonce proniknout do Číny, kde chceme zřídit pobočku s výrobnou koňaku. V minulém roce už dosáhla firma obratu $2 miliony. 3/4 produkce putují do Ruska. Ráda by se vrátila i na český trh, ale to ještě nějaký čas potrvá. Bude těžké se na tyto trhy opět dostat, ale byli bychom samozřejmě rádi, kdyby se náš koňak prodával také například v České republice nebo v Polsku. Typické místní víno, dubové sudy a samotný proces výroby, který připomíná alchymii a je z velké části firemním tajemstvím. Tyto 3 složky dělají gruzínský koňak jedinečným. Sami Gruzinci jsou na svůj slavný výrobek právem pyšní. Vždycky je příjemné, když slyším, že něco gruzínského ve světě uznávají, až jsem na to hrdý. Gruziňák proslavil naši zem. Já například bydlím tady v té čtvrti, kde se vyrábí. A víte, jak se ta čtvrť jmenuje? Koňak. Nezastupitelnou roli při výrobě koňaku hrají dubové sudy. Z pečlivě vybraného dřeva je vyrábějí tzv. Bondeři. Dřevo je nejdůležitějším prvkem při výrobě koňaku. Bez dřeva by nebyl koňak. Všechno, co je na něm cenné, chuť, vůně, barva, to všechno získává z dubových sudů. Na výrobu sudů používali donedávna Bondeři vzácný dub Iberika, který roste vysoko v horách východní Gruzie. Ten se ale nyní ocitl v červené knize přísně chráněných rostlin. Najít za něj náhradu nebylo jednoduché. Museli jsme udělat analýzy mnoha vzorků, než jsme našli náhradu za duby z Gruzie. Nyní je dovážíme z Bulharska, Kypru a z ruské části Kavkazu. Nedílnou zárukou kvality koňaku jsou degustátoři, lidé se značnými odbornými znalostmi, ale i ty by jim byly k ničemu, kdyby neměli výjimečný talent. Je to hrozně složitá práce, mohl bych o ní vyprávět celé dny. Jen pro příklad, v den, kdy má pracovat, se nesmí degustátor například oholit, vyčistit si zuby, jíst kořeněnou stravu nebo kouřit. To vše by zkreslilo jeho chuťové vnímání. Záleží také na prostředí, kde se degustace provádí, dokonce i na barvě stěn, která nesmí při práci rozptylovat. Sklad firmy Saradišvili skrývá nevyčíslitelné bohatství. Například cenu jedné lahve loňského nejpovedenějšího koňaku odhadují odborníci na $4 000.